do semifinále. Kaťa, naše kamarádka, ty bláho, je tu spoustu show, že si povedou divokým psem. A co bychom řekli o Kači? Co by se tak mohli říct? Bydlí někde úplně vzadu někde, že? Pěkný pes, takže teď jsme třeba 21. Pohlavě známe. Barvu vlasu bych ještě mohl říct. Ano, ano. A víc mi zakázala, já zase včera ty věci vtávák a ty vrači. Velikost boty třeba bychom mohli ještě prozradit. Asi oblíbená barva je taky daná, že? Růžová. Tři růžové třmeny na zadní vrstě. Já myslím, že Kača je dostatečně zahřátá na to, aby si mohla dát svoji jízdu. A já doufám, že pořádně Kači zařvete. A odstartujeme jí to všichni společně. Porota může, Káťa může, 3 minuty jsou tvoje, zabij to, jeď. A hned to tam pouštíme, a 3 minuty. 3 minuty nám dávou porádí dala věci. Úvodní kombo. Pečně natrénovaná přestává Káťa. Že několikrát míně. Na to, aby to takhle vypadalo. Je opravdu nejlepší česká kaskadérka. A kdybyste viděli, na jaké ploše trénuje, a pak si někdo stěžuje, že nemá kde trénovat. Vůbec, my se naučíš na sračkovém povrchu, tak na nikdo to vládne. Tak, co to bude teďka? Kontrolačka, kopnutí zadej, ruka hore, pozdravení všechny lidi zadej, co přišli. Takže jich tady spousta, zase jsme strašně moc rádi a Kači za obděčí. Ale ten dopad byl trošku tvrdší, každopádně minuta u toho léku, ještě 2 minuty před námi. A stále na to není všechno, co Kača umí. Velké trápení měla v posledním roce s motorkou, vůbec jim nefungovala, to dáce hledala chyba. Trápila se při tréninku, když vám nefunguje motorka, je to úplně frustrující, strašný. Problémy vyřešila, tohle je výsledek. Se dáme se v půlce času. A přitom je to zvláštní, když má doma tak dobrého mechanika, že jo? Kdo ví, jestli se Kuba nebál konkurence, vraří slavečná Kovářova kobyla káz. Předeček Hezdo. Tady v podání Katky nohy do prachu dostávají úplně nový význam. To je dvojnásobně bodované a je trojnásobně, když to bude šimpy. Kolečka ve svíči, vrštěné levou nohou na pravé straně motorky na brzdě. A ještě 40 vteřin. Může ten předeček, ale to nedává, feruj. Pojď to dáš, to bude. No, je to trošku takové, není ta arena úplně suchá, ale to bude. A taky, jestli dobře promítám v myšlenkách, tak jsem neviděl žádnou chybu. A ne, já to krásné, je to čistě, který si ta byla podobná. Ještě. Úkol posledních 5 vteřin, neudělat chybu. 1 a stop, máme po časovém limitu. A něco na závěr. Ale rovnou, bezpry. Ale ne, to není bezpry, ne. To je Káťa. Z tohohle jsou nejlepší fotky. Díky moc krát, Kača Jandová, díky moc! Velký podples pro tuhle dámu. No a jestli vydržela zadní pneumatika, tak si dáme ještě bonus trik. Ty víš, co bude, že jo? A tak tuši. No, to se těšte, jestli vám líbilo tohle, tak se tohle budete radši. Jednou jsem zavítal na jiné stránky než porno a viděl jsem videjko od Kači. Nesmíš klikat na ty baliny, co ano, ano, přesně tak. A tak jako vím, co asi přijde.
Je to tvoje! Velcí frajeři, díky moc, jsou hrozně levní, dělají za 60 Kč na hodinu. Hrubého samozřejmě. A já protože jsem tady 10. rok, jak jsem dostal 62.